Je 6. prosince, včera chodil Mikuláš, tak doufám, že vám něco pěkného nadělil, kromě naší whisky, 5. v kalendáři. A dneska se mrkneme na 6. a v 6. okýnku nás potěší, doufám, whisky Finlagan. Finlagan whisky je značka od nezávislé stáčírny Malt Whisky Company. A je to značka, která nám přináší kouřovou whisky z neuvedené palírny. Ta palírna samozřejmě se proslýchá, traduje, typuje. Spoustu lidí tvrdí, že jde o Lagavulin. Nicméně oficiálně nic takového nelze zjistit. Takže oficiálně zkrátka je to pouze některá z palíren na Isle. Finlagan je značka, která je pojmenovaná po hradu na Isle. Dneska už jsou to spíš takové trosky, ale je to poměrně důležité místo, protože podle některých je to místo, kam poprvé ve Skotsku dorazila destilace whisky. On Finlagan byl sídlem místních pánů, byl to klan Donaldů, kteří zde sídlili, a údajně někdy ve 13. století si jeden ze členů tohoto klanu bral irskou princeznu a díky ní se právě z Irska údajně ta destilace dostala do Skotska. Protože vlastně Finlagan je takhle naproti Irsku, celkem nedaleko, takže by to mohlo být uvěřitelné. A nicméně my zůstaneme u toho, co je psaný, a to, jak vidíte i tady v kalendáři, tak je rok 1494 a první oficiální zmínka o destilaci whisky ve Skotsku z oblasti Lindor's Abbey. Takže tolik k Finlaganu a k té značce. My máme v ruce Finlagan Red Wine Cask Finish. Respektive, pardon, ne finish. Tohle je ten krásný příklad, kdy ta whisky celou dobu zrála v sudu po červeném víně. Je to červené víno z oblasti Rioja, znamená španělské červené víno. No a jdeme se na to podívat, na tenhle Finlagánek. A ve vůni je samozřejmě kouř, celkem hodně kouře, pěknýho Isla kouře. Je to taková ta pěkná medicínka. A skutečně není to úplně takový ten jodovej medicínský lafroik, ale spíš takový kouř do barbecue, bych klidně řekl. Takže z tohohle pohledu možná to svádí k tomu, třeba typovat ten Lagavulin. Zároveň je tam ale krásně cítí to víno. Je tam taková jakoby zatuchlost, ale v dobrým. Je to taková ta pěkná, ten pěkný sklep, takový ten sklepní smrádek, jak já říkám. Ale hezky. Parádní. V chuti výrazně vykukuje ten kouř. Je takový až malinko, jak kdyby štiplavej. Je tam trošičku koření. Sladkost, vanilková. A zase taková ta zatuchlina, možná bych to přirovnal k nějakým třeba mokrýmu dřevu, něco takového. Malinko možná nějaký bobulový ovoce, nějaký rybíz, možná ostružiny. Pěkný. Je to moc hezká kombinace toho vína s tím kouřem. Takže Finlagánek za mě naprosto v pořádku. 46% 6. prosince za mě úplně OK. Takže doufám, že vám taky chutnal Finlagan a uvidíme se zase zítra. Díky.